Dobrý večer, já jsem moc rád, že jsem se tady mohl s vámi potkat. A vy jste vystudovala historii, archeologii, klasickou filologii. Teďka v současné době se věnujete historii. A mě by hrozně zajímalo, kdo je to takový historik, s čím se zaobývá. Práce historika, zvláště toho, který se zabývá staršími dějinami, je tak trošku podobná práci detektiva, protože jenom z malých útržků informací, z jakýchsi drobných stop musí dávat dohromady obraz společnosti, života a událostí v daleké minulosti. Já jsem historička starověku, takže většinou pracuji s prameny v originálních jazycích. Nejvíce se zajímám o římské dějiny, takže jsou to prameny latinské. Ale samozřejmě, že nám nestačí díla vyprávěcích historiků, jako je třeba Livius nebo Tacitus. To bychom příliš pestrý obraz života složit nedokázali. Takže musíme využívat také spousty jiných pramenů, například zákonů, dopisů, osobní korespondence, papírů, na kterých se nacházejí různé smlouvy, třeba obchodní nebo taky svatební, nebo informace o tom, jak chodili tehdejší studenti do školy. Musíme využívat samozřejmě také pramenů nápisných, epigrafických. Pomáhá nám numizmatika, když třeba dáváme dohromady ideologii a propagandu určitých starověkých států. A velmi mnoho musíme používat ještě také hmotných památek, které doplňují ty písemné, například co se týče hospodářského života, umění, vkusu těch dávných dob. Co vás to nejvíc zajímá? Nejvíce mě zajímají římské dějiny v pozdním období. Vždycky se říká, že existují takové dvě nejzajímavější otázky z hlediska římských dějin. Jak je možné, že ta malá obec, která měla rozlohu 150 km², se stala středomořskou velmocí? A ta druhá otázka je opačná, jak je možné, že taková středomořská velmoc vůbec mohla poměrně rychle v průběhu několika desítek let upadnout a přestat existovat. Zajímají mě přechodná období dějin. To znamená, když něco starého pozvolna zaniká a něco nového se rodí. Takže ten můj zájem je upřen hodně na přechodné období mezi antikou a středověkem. A do toho patří také takzvaní barbaři a období velkého stěhování národů. Vy jste si pro ten mikrokurs vybrala téma migrace. Jaký je cíl toho kurzu? Cílem je zájemcům ukázat, jak často migrace probíhaly, co k ním vedlo. Jestli to byly například příčiny sociální, nějaká taková destabilizace zaužívaného života, zaužívaných sociálních struktur, nebo jestli šlo spíše o příčiny ekologické, jestli příčinou byly války a výbojní sousedé. A pak taky ukázat na to, jak konkrétně, jakým způsobem se migranti dokázali zžívat se společnostmi, na jejichž území přišli, nebo naopak, jak silné společnosti dokázali do svého středu integrovat přistěhovalé lidi. Co byste ráda v tom kurzu představila, co byste ráda vysvětlila a o čem celkově byste chtěla vlastně hovořit? Budeme tam samozřejmě představovat základní pojmy, co je to velká migrace, co je to penetrace, co je to například integrace právě z tady tohoto starověkého hlediska. Pak se budeme zabývat jednotlivými migračními vlnami v historii, ne v prehistorii, kdy samozřejmě probíhaly také. Takže od 3. století před naším letopočtem až po velké stěhování národů. Dál se potom soustředíme právě na období mezi 4. a 6. stoletím našeho letopočtu, nebo 4. a 7., poněvadž historikové datují tuto epochu různě. Pokusíme se ukázat, že zdaleka nebylo jediné, nebylo největší a že jenom spousta pramenů, kterou vyprodukovala, ať už ta řecky nebo latinsky mluvící část římské říše a kterou potom vyprodukovali i středověcí autoři, kteří se stále k velkému stěhování národů vraceli jako k jakési apokalyptické době, způsobila, že
pro řadu současníků je toto tím stěhováním jediným. Ukážeme také samozřejmě, poněvadž budeme muset být objektivní, na destruktivní působení velké migrace mezi antikou a středověkem a zároveň se pokusíme ukázat, že to byli právě barbaři, kteří jsou pokládáni za jedni z nejvýznamnějších nositelů kontinuity mezi antikou a středověkem a že temná staletí nebyla tak úplně temná, jak se myslí. Proč jste si zvolila tohle téma kurzu? Především se snažíme dokumentovat, že člověk by mohl být nazván homo migrans, tedy člověk stěhovavý, protože v historii jenom sotva najdeme epochu, kdyby vůbec žádné stěhování, anebo aspoň penetrace, postupné pronikání určitých skupin lidí do prostředí jiných civilizací neprobíhaly. V rámci toho historického procesu migrací a následných integrací můžeme ukázat, jak dobře se dokážou zžít populace, které mají úplně jinou historickou tradici, úplně jiné náboženství, jiné zvyklosti. A jak nakonec právě ta pestrost, protože každé období migrací musíme chápat taky jako období kontaktu, dokáže vytvořit nové hodnoty. A když budeme chápat migrace jako období kontaktu, jako období kulturní výměny, kdy jeden přináší určitý pohled na život a druhý zase jiný a tyto pohledy se nakonec právě díky vzdělávání a díky tomu, že se snažíme poznat cizí kultury, dokáží shodnout. Domnívám se, že právě toto téma může naučit mladé lidi, ale snad i zájemce ze starší generace toleranci a naučit je nebát se multikulturality. Poněvadž třeba to, čím antika nejvíce přispěla Evropě, v čem je tedy ta společná evropská hodnota antického dědictví, vzešlo právě z dob, kdy došlo k největší kulturní výměně. Například mezi antickou civilizací a civilizacemi takzvaného staroorientálního typu v době helenismu. Protože toto období zhruba od 4. století před naším letopočtem do roku 30 přineslo počátky monoteismu, velký pokrok v přírodních i humanitních vědách a doslova zázraky techniky, které nevedly k průmyslové revoluci snad jenom proto, že nebylo možné ty nově vynalezené stroje masově vyrábět a v podstatě o to ani nebyl zájem. Mě by zajímalo, jaké tedy byly nejčastější důsledky pro ty země, do kterých přicházeli ti migranti, nebo kterých se dotkla ta migrační vlna. Důsledky bývaly pestré a mnohostranné, bývaly destruktivní a bývaly taky velice plodné. A já si myslím, že něco bychom měli nechat na prostudování samotného kurzu. Takže nechtě to zatím naše tajemství. Velmi děkuji a jsem zvědavý a těším se.